Co všechno v dnešním díle uvidíte? Jo, tak, sakirka. A nebo bychom mohli vyrobit to? Mušketu asi ne, že jo, to se zakraftí, ale jo? Hej, a i mušketu, ale ne, to budeme pas... nahoře. Hej, tady je double cave, tam je to hrvina, jo. Já vím, že jo, jo, právě, a tam jsem viděl takový spider, napravo. Tam je vzadu ještě třetí asi, nalevo. Tady napravo jsem viděl toho cave spidera právě, se mi zdálo. A mi se zdálo, že... Jo, slyším tady pavouky. No, ale jestli to je cave spider, to nevíme. Mně přijde, to je ten normální, že ty cave spidery mají o něco vyšší, jakoby ten pískot. Goro se vyzná. Nevyzná, tak jsou zkušenosti. To vůbec neznám, ty jo. Teda nevím. Ne, je to normální, vidím ho tady pod sebou, tady pod náma je na dně. Jo? Tak je tohle, no, to jsem asi viděl. Hej, tak to máš ten texture pack, ne? Co? Taky máš ten texture pack, ne? Hele, už. Co to je? Rubíny. Oh, mělo to být místo emeraldu? Co? Ty to chtěli přidat do Minecraftu normálně. Místo emeraldu, myslím, mimochodem, v tomhle módu, byly emeraldy ještě dřív, než vůbec normálně Minecraftu. Tady dávají emeraldy sa... vidíš, to je silver. Dia. To nejsou dia. Tam ne, to je tam to je Nikoli. Tak čau, tady tady je Michal a Čeky. Ahoj. A vítáme vás u prvního dílu z této nové série a je to série z Ticket modpacku a myslel to teda tady Čeky, že jsme si to mohli zahrát a... Já mám Google skin. No, tady to vidíte, já mám naopak zase třeba skin Steve'a. Na Skypeu si musím zapnout ten ruši, protože mi tady teďka něco pípá furt. Já to bych, tak, to bych taky mohl. Dobré. Mám nerušit? Dobré vědět, já už taky. Dobrý, takže určitě začneme těžením dřeva, já bych teda šel spíš tady někam k té planině. Jo. Tak, takže já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek 26. května, 7 hodin večer, tak stopky běží a pokud byste... Tady. Počkej, mě tady zas... No, počkej, já si musím ještě malinko nastavit, action, controls a kde to mám? Ale tady je rovnou nějaká jeskyně, tam to můžeme jít. Jasně, počkej jenom, koukou. Jo. Kde jsou komandy? Tady. Sort inventory, nechci. Jo, kde je komand? Tady napsaný. A tak, ne. Sneak. Nic, to je jedno, když tak seed bude tady v popisku videa. Pošleš mi tak prostě potom ten seed? Jo. Tak jo, čili seed bude tady v popisku, jde no, stejně na, jako když napíšeš, počkej ne, to nefunguje, ale jmenuji seed, úplně, no nevím, tak to nějak asi jde, vím, že to šlo, nevím přesně, co teďka píše. Tak jdeme kát stromy asi. Mám jít krafták? Co? Už udělám krafták, jo? Op, krátím něco ještě na káci, ale něco tady slyším za mnou. Pavouka. Tady, obtížnost je teda easy, jo, kdyby to zajímalo. Okej. Okay. Časem teda můžeme, časem samozřejmě můžeme změnit. No. Dobrý, takže já už jdu rovno těžit stony, ať máme. A bacha, bo někde pavouk tady v té jeskyni, tak tam za někde seží pavouka furt. A? Ještě ten starý faithful, jo. Jo. Ale v té jeskyni, pavouk žádný není. Ale tady furt někde seží píska pavouka, že? Ne, tady úplně jeskynika je malinká jak... A kde jsi teda? Je tady krofťák, je tam asi. Jo. Tam je vzadu kráva přes řeku, či já to ještě tak potom, počkej, asi craftím meč. No, já jsem si udělal kamenou sekírku a jdu těžit dřevo teďka hodně. Ok, tak já si zatím udělám meč a jdu zabít ty krávy, to tam jsou. Jo, to je dobrý nápad. Takže meč. Tady jsou však potom sapingy, tak... Jo. Sebereš nebo jestli já se budu hodit, jasně, tak potom můžu už celá udělat automatickou farmu, takže to je úplně super. Tady třeba to potom taky můžu vzít tady z té jungle saplinky. Jo, no, jako jo. Tak počkej, takže tam je normální saplink ještě. Dobrý, takže já už nějaký dřevo mám. Ok, já taky ten, počkej, já mám 36 dřeva. No, já už mám jeden stack klasickýho a... Hele, jdu zabít ty ovce, jo? Jo, to bude dobrý. A tady jsou ty krávy, já jsem viděl, tam je další kráva a nějaký slípky. Jo? Já tady mám krávy, čo já je tam
zatím, zatím úspěšně. Tak, já už mám teda 3 vlny. Potřebuji třeba 6. 4, 5, tak. Akorát, že se to šokuje, nemůžu teďka zabít krávu. Jak ti to buguje? Co? Jak ti to buguje? Nemůžu zabít krávu a nemůžu z ní sebrat teďka jídlo. Jakože ho nevidíš, nebo? Ne, prostě ho vidím na zemi, ale nemůžu ho sebrat, to je inventáře. Trošku, co prostě to seber a běž down. No dobrý, už to jde. Jo. Hele, našel jsem celkem hodně kráv, takže... Mega moc kráv, kámo. A dokonce... Kámo, tohle gumovníku, to bude kabelu. Počkej, tak můžeš se však tobě portnout, no. Jo, já už... Noc. Tady na kousek, no tak pojď, tak já jdu rychle. Já ty krafťák mám, a se portní klidně. Dokonce aj kejvka. Super, jo. A uran. Jo, počkej, tak si vidět do cíle. Jo, jo, to nemůžu vidět, že jenom železným krumpem. Už mám dvě postele, pojď to pod semka. A kde jsi? Portní se, na tě portu. Jo, že mě jdu otevřít při příkazy, takže... Jo, díky. Tady je zvířat, tak já ležím. Tam potom je kejvka s tím uranem. Kde? Uran je s tím uranem. Uran je celkem vzácný, takže ruda. Tady, vidíš? Železný krump jenom, ale. Hele, ještě neudělám. Tady je železo. Tady je železo. Já udělám kamenný krumpy, jo? Jo. Tady je však potom železo. A je napadlo mě, že uděláme teda každý železný krump a pak už nebudeme nic přepalovat. Protože by jsem asi udělal rychle macerátor, pak ti vysvětlím, k čemu to slouží. Ok, tak já tím zabiju ty krávy. Čekej. Takže... A, už to je sbírat. Jo. A tady jsou vajíčka dokonce, tak já je se beru. Ale pojď, tady máš ten krumpa. Ty máš ten gumovník. Já ti ukážu, co se s tím dá dělat, jo? Tak co teda? To je to, dáme ty stromy nahoře? Jo, mám takovej oranžovej něco na sobě. Aha, to se nejsou ty stromy nahoře. Čekaj, já ti to ukážu. Pojď sem, vidíš ty stromy? No. To je hrozně důležitá věc, jo? To potom bude potřeba pozorovat díra, jo? Vidíš tady stromy, tady tenhle, co teďka, tady tenhle? Jo, tak jsou to ty stromy. Tady tyhle. No tak když máš tady ten kohoutek a klikneš na to oranžový, tak ti z toho vypadne jakože nespracovaná guma. Jasně, tak to je dobrý. A mimochodem z těch stromů padají celkem málo saplingy, takže... Kácet. No, kácet klidně, ale dobrý, když ti padne sapling, tak abys ho sebral. Tak to myslím. Jasně. Takže... Super je, že v bažině jich je hodně, takže to... Nadhra. Něco pak dá... když se očesat, to se tam regeneruje, ty oranžové věci, víš? Jo. Co pak zasadíš a potom můžeš to občas sbírat. Tak to chceš zpátky ten kohoutek? Ne, já mám taky. Je tak. To je, co se kraftí z pár dřeva. Jo, tak to je dobrý. Tak okay, já jdu taky vy, už asi pomaličku. Jo, tak počkej, to ještě jenom... Okay. No počkej, já mám celkem dost. Já mám 11 kravího a 2 kuřata, tak myslíš, že tě uděláš pec, no. Jo, ok, jdu na to. Tady dokonce už nějaký jají uhlí, takže... Tady ještě zabiju tuhle slepici. No, poho. Jo, je tam uhlí, já tam právě zádu u té lavy i iron, takže... Já vím, to můžeme určitě vzít. Mám sice uran teda potřebovat, ještě nebudeme. Uran z uranu. Krávy. Z uranu se dělá atomové reaktory takový, takže... Tak počkej, jak... Nevyužitelný, ale... Ty kuřata. Beru to uhlí. Mám, tak tam byly jenom 2, to nevadí. To je jedno, to stačí zatím. Je to tam, je to jasně, tak jedno přepálí 8, takže. Nahra, dobrý. Vem to železo asi. Já se podívám, co tady dál, hele, já mám zase vět... Krumpáč, počkej. Jo, má, dobrý, mám vlastně. To by ti házelo. Počkej, tak. Počkej, jenom tě chvilku. Tak jo, jak jsme zpátky, omlouvám se, musel jsem potom odejít, ale teďka to tam můžeme dotočit, tak jo, čili já si zase pouštím stopky a tamto jsme točili ve čtvrtek a dneska tam máme děli 29. května, teďka je čtvrt na 4 odpoledne, tak To je teda super. Ok, takže... A minule jsme chtěli tady do té jeskyně, co? Tamhle vzadu Enderman. No, já jsem tam už byl. Nechal jsem teda nějaký rudy tam na tebe, abych tě mohl ukázat, ale jinak tam končí. Jo. Máš prostě nějaký jídlo? Já mám jídlo poslední 3 mám, stejky. Počkej. Jenom bych potřeboval zjistit, jak se kraftí jedna věc, kterou bych ti chtěl dát. Takže chvilku vydrž, jo? No. Hele, můžu bych ti vzít tohle, co tě vytrápí. Aha, potřebuji 5. Máš jeden kámen? Hoď ho prosím tě pode mě. Já kameny nemám, ale můžu jít na kopák, počkej. Tak jeden mi kopně, rychle mi ho dej.
OK, tak jdeš. OK. No, mám. Trta. Hoď, hoď ho pode mě. Máš ho tam? Jo, díky. No, a jdu ti dát tady tu zbraň. Vem si to. Sekirka. No. A dvojí strana, to je bojová zbraň. Oh, okay. Stone Battle Axe. Pak si můžu udělat i oštěp třeba. Jo, a počká se říct. Já si udělám oštěp, to jenom jede, to potřebuje to jenom jeden kámen. Jo, tak já si spíš udělám lopatu, protože tam mě ještě chybí, tak. Dívej, jaký mám krásný oštěp, vidíš ho? Počkej. Jsem tady vycraftím, tak, lopata, dobrý. Oh, pěkné. On si myslím, že rozbíjí, když ho hodí, a to i tak to vyzkouším, dívej. Počkej, hodím ho tam. Tady je. On to nerozbil. Tak třeba to letělo tak daleko. Možná. Ok, ale jenom ty orečka, co tam byly. Je tam teda měď. Jo, to vypadá teda... A železo. Železo? Fuj. Moc se mě tam zhodil. Tak počkej, já si vezmu nějaký kobli, to můžeme aspoň trošku stavět. A tam je měď teda, tak to taky vytěž, jo? Taková oranžová. Tam vidíš. Dobrý. Já jsem tady opuklý světlo, že... Torče by se mi hodili. Nemám. Če nemám, ale můžu vyrobit, jestli chceš. Jo, jak prosím tě vyrobíš, já tam nic nevidím. Ah, skeleton. Shit. Švejde. Mám celkem hodně torčí. Dřevěný mečem na tebe. Tady by měl mít tam měď, jestli to pamatuju. Tady je měď, víš? Jo, tady, tak. Jde vykopat kamením? Jo. Jo, a tady je, tady je další uran, takže jsme trošku jakože lucky. Máme hezký štěstíčko. Jo. Je, tady je. Sluníčko nám přeje. Ano. Tady je to mědí celkem hodně, to je jedna z brutálně potřebných materiálů, takže... Mám jí 9 teďka. Já jí budu mít 13. Jo, ten uran tady asi necháme. Ten uran potřebujeme nechat, protože nemáme železný ten... Krumpáč. Krumpík. Ale mám jedno železo. Já mám dvě orečka. Přesně tak na železo. Rovnou? Co? Nevykopem ho třeba rovnou. Ne, nepřipálíme, ne, spíš. No to jo, ale jako jestli ho potom nevykopem. Kaž? Jako urán? A jo, takhle to myslíš. Jsem myslel jako, myslím, že to železo nevykopem. A nemám jako, uhlí, tyjo, chtěl by to uhlí. Já mám uhlí, 4 tady. Si dáš? A to jídlo ti pak dám, ale... Dobrý, já už jsem si vzal, jsem si vám přepálil steak. Potřebujem najít nějakou kejvku. Tak, tam je džunka, tam někde máme spawn, čili já bych sem, já nevím. Ale mám já bych se vyspal nejdřív a potom bych sem šel hodat, ne? Nebo já bych mohl, tak co bychom vzali třeba posila, víš co, počkej, já mám lepší nápad. Pojďme tady dali tu čestku, já ji vytěžím. Myslel jsem, že do ní dáme věci. No, tady ten krafták, ne, to ještě kraftíme, ještě si vykraftíme, že jo, ten krumpáč. Tak, já to mám, či já to jdu vykraftit. Ok, ale ti hodím, mám ti hodit tyčky? Dobrý, já mám. Dobře, ok, takže beru postele. Ok. Beru teda i, můžu krafták už vzít? Počkej. Až teda z toho zbytku vypálím to maso, abych to měl aspoň okay, trošku masa. Tady je ten jeden. Aby ještě pro ten druhej. Uranium ore. Přesně potřebujeme. A to je celkem dobrý, že teďka bude noc, protože potom bude v kejvkách méně těch mobů. Jo. Tak počkej, kde byl ten druhej, jo tady. Někde vzadu. Jo dobrý, já už ho mám. Čili máme dva urany už. Jo, to je celkem dobrý. Potřebuji potřebovat tak půl staku na celý jaderný reaktor možná. No, možná i víc. Tak jo. Doha, proč jsem to vytahoval, by se možná přepálil všechny stejky. Už to nepřepálím, to nevadí. Ok, beru i tu pec. Dobře. A jdeme, to nevadí. Jdeme rychle najít caveu, rychle. A kam? Kde si počkej? Tady jsem, před tebou. Je tamhle. Takže jdeme někam tamhle, jo? Jo. Bych šel najít nějakou tu. Máš teda jídlo? No nějaký steaky dát. Opečený. Nějaký má. Já mám tři opečený steaky. Já tady je kejvka. Jo, dobré. A tam byl creeper. No tak to utíkáme spíš. No. Ok, ale když jsou zombíci, tak bacha. Taky ti dám nějaký torčky. No, počkej, tady je voda. To nepokračuje. To je úplně mini. To je úplně tak, nejvíc. Tak ty torče, a tady nezůstává. Já ti hodím, počkej. Tady máš torčky. A díky. Pozor, zombík, toho vůbec nechci vidět. Ale půjdem do té bažiny. Dobrý, ale já ho zabil. Tam máš tohle, že jo? Ty máš ten... Máš tu sekírku, s tím se mlátí. Já dobrý, ale já jsem chtěl zrušit ten dřevěný meč. A jo. Hej. Hodím po něm oštěp. No, a netrefím se.
Dobrý, jsi sebral ten štěp? Jo, mám ho, počkej, jak já ti ho dám. Ne, v pohodě, něco nechaj, aj. Enderman za tebou, tak bacha. Díky. Ok, tak jdem najít až tu, musíme jít nechat najít nějak. Tam je mobu. Hele, vezmu aspoň jednu dýni, nebo? Jež já teda myslím, že mám moju semínka jedny u sebe. Ne, to není z dýně, to je flux seed. Takové. Jo, jednu dýni vezmu. Bacha, tam byl nahoře, tak popatrně. Já vidím. Ne, lak. A moc ho vidět nechcu. Au. To nebyl ta dobrý lak. A, ještě po tobě. Kde? Za tebou byl. Ale já s tím tohle. No já jsem jednu vzal už, takže to je, no můžu klidně tady tam ty, jako to je jedno. Tak vezmu všechny, když už to je takhle nás pěkně čekaj. Ježiš, to já neumím, já vůbec ty oštěpy neumím házet. Jsem ještě netrfal snad jeden oštěp. A kam jsem ho vůbec dál hodil? Aha, já už ho mám. Pomoc. Vyčkáme tam tím směrem, pojď. OK. Ne, lepší. Ale tady je pavouk. Přijde, nebyla tady kejvka? Okay, podívej se. Že trefil jsem oštěp a znovu jsem ho trefil, dobře já. Dobře ty, ale nic tu není, akorát rozgrýfovaný bloky. Budeme středověcí lovci. Jo, tady je skeleton. Ty, proč to už je skeletoní? To nevím. A hlavně skeletony úplně nejvíc nesnáším, že? To ano. Ale další jungle a zimní biom. Ten úplně nejvíc taky nesnáším. Jo, to tam asi. Já tady mě nemyslím, že byla jeskyně, nebo ne? Chtěl jsem dál, tady bylo jenom to jezírko. A tam je vzadu moře. To jsou zase stejný dýně, nebo to jsou jiný dýně? Co? Já jsem tam ty dýně všechny pobral, takže tady to jsou aha, jiný. Aha, to jsou jiný, ok. A jich tady teda fakt hodně. Ukaž, počkej. Ty krásu tady jich je. Si chceš, tak je vem. To je zombík, ale počkej. Dobrý, tady je ve vodě. Tam je kejvka. Ne. Pojď. Za mnou. Bo, aspoň doufám, to je kejvka. A trošku se vyvaru těm mobům. Mm-hmm. Snažím se. Ještě jsem se tak úplně profesionálně vyhltím tomu. Proč to viděla, jsem úplně pohod doleva a vyhl jsem se tomu. Čípu. Ne, pomoc. To není kejvka, to je jenom tak. Enderman tam byl, jo, tak moc pomoc, já to vidím. To je jenom tak do země taková blbost. Ježišmarja. Další tohle, tak já nevím. Já umřu, do háje, já mám srdíčku a půl. Neumírej! Počkej, ale tady, možná je? Jdeš do lesa. Ne, to je jenom taková díra. No tam je creeper. Pozor, pojď sem. Tak je creeper. Hej, proč se neregenerujou HPčka, ty já mám teprve 3. Já nevím proč, já jsem od něj úplně nějak... Bacha, pavouk za tebou. Jo, dobrý, hodím po něm oštěp. A tak možná nehodím. Ale co a damage tady, ta sekerka. Hej, ale víš co, nejdem se radši vyspat? Jo, ale já bych to radši taky navrhoval, tak. Pomož prosím tě, díky. To byl dobrý nápad, co? Jo. Jinak je tady mod Inventory Tweaks, to je takový mod, že když třeba máš, řeknu, 2 staky dřeva v inventáři, jo? No. A prostě stavíš a dojde ti ten stak, to si automaticky ten druhý stak dá jakoby do ruky. Jo, tak to je dobrý. Ale já jsem si to právě teďka neuvědomil, protože jsem položil tu postel a pak jsem začal hledat tu postel v inventáři a neuvědomil jsem si, že mi to dalo tu postel z toho inventáře do ruky. Jo, a kde jsi teďka? Teď jsem tady někde dál, no počkej, tak pojď směrem! Já jsem někde na stromě, já tě určitě najdu, jsi někde tady. Já jsem někde u nějakého jezírka, tady jdu vykopat tu uhlí, co tady je. Počkej, to je teda blízko asi celkem. Já jsem kousíček od toho, jak jsme spali, takže... Jo, já jsem tady taky kousíček, ale jsem teďka vylezám na nějaký megastrom. A to se trošku porozlím. Nebo nějaký megastrom, počkej. Jsem myslel, že jsi to tyhle zombík. Tak jaký máš souřadnice? Moje souřadnice jsou... Počkej. X 249, 240. No. A Ičko 83. Ale teda Ičko, Zetko. 193. Ne, 194. 194, tak to seš, počkej. Hej, kejvka, ne? Ičko je 230. Hele, nebyla to taková černá voda? Ne. To uhlí? Nebo ne u toho, ale jako v takové díře. Jo, to byla, počkej to. To je ropa. Je ropa, víš? A tam to právě vidím, víš, takže... Jo, černá voda. Byla tady normální voda. Ne, to nejseš tady, to je něco jiného zase. Ježiš, tak počkej, já jsem na stromě, takže mě asi nevidíš. Tak počkej, ještě jednou prostě ty souřadnice, x-ko 230. A nebo víš to, řekni mi tvoje souřadnice a to dokážu najít. Dobře, x 220 a z 207. A 207 tohle, jo? Takže, jo, to si řekl, že jsi směrem tam, a jsi celkem hodně blízko. Takže počkej, tímhle směrem. Ne, možná já nevidím, počkej, já zkusím vyjít na strom. Počkej, ne, nelez, už budu u tebe asi.
Jo, tam už vidím tvůj Nixer, tady napravo. Napravo, jo. Na druhé straně. Jo, už tě vidím, už tě vidím. Čau, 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 čau. Jo. Ale... Ok, tak jdeme rychle najít caveu. Ok, já jenom tady... Cave, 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 cave. Kde, kde, kde? Tady. Tady. Jo, dobrý, jsem tady. Ale to se jako není úplně caveva. No, ale... Jo, jo, caveva, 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 caveva. Máš? Bacha. Já hodím oštěp. Moje krásný házení oštěpů, ty jo, fakt. Nic. Všechno zaházím, teda zaházím, hodím. Já to už není možný. Kádu, ty. Že co to je tohle, co je tohle? Ne. Okay. Ne. Ne, to je taký průchod. A nebo možná? Jo, kejva. Vede někam? Jo, vypadá to, že jo. Paráda. To doufám. To jde nahoru, co mi nelíbí. Počkej. Ježišmarja, podívej se, kam to vede. Někam do háje, ne? No, teď to říkám. Tak jdeme. Asi se mi srandu. Kolik tam bylo toho uhlí předtím? Ty nebudem se kopat pod sebe třeba? Já spíš možná jedy zkusil něco najít, ne? Že... No to vždycky, my jsme se měli pokusit dostat z toho lesa něco někam na planině. Tam většinou bývají takový vstupy. Právě, tam jsme ale byli a nic tam jsme nenašli. Ale tady je ta kráva, já ho zabiju. Už jsem u ní, jsem si... Ale tamhle je sapling, tak já ho vezmu, ten se bude hodit. Tady je zimní biom. A další toho, jabko. Další. Tady je jabko ve vodě. Kráva. Hej, počkej, našel jsem něco, našel jsem... Kriva! Máš? A velká, nebo, no, nepřímo velká, ale jako hodně, hodně do země, takže tam pořádně nevidím, ale... Dobrý, tak počkej, já vidím tvůj nick, tak... Ale počkej, tady je trhlina. Trhlina? Zlato. Nebo to, ne, počkej, tam je něco bílého, to není zlato. Něk tam je, a jenom tam... Bude já jsem tady někde viděl, počkej, já... Počkej, já tě nevidím. Už je vidím, už je vidím, už je vidím. No a to je taky tam. Hej, ale víš to, počkej, já mám na kde ta trhlina, já se tam jdu podívat. Je tady trhlina, bacha, ať tam nezahučíš nebo umřeš. A jo. Ok, já jsem jde první do trhliny, asi jo, co? Hele, urán, urán, ty tady je uranu. No tak to. Co je tady to bílý pod náma ty bloky? Tady je ta ty stěně, co to je? Tady to, tady takový to, jak je to trošku... Bílo, černo. Jo. Tak to je mramor. Jo. To je jeden z nejhezčích stavebních bloků, co tady je. Nebo podle mě aspoň teda. Já si ukážu souřadnice, když si sem dáme port. Hele, tak si, nebo ne, to nemusíš, ty jsi ten, ten značek. Když jo, dáš, počkej, M-ko, jasný. Ne, M-ko ne, vpravo vedle M-ka, tak se můžeš dát název, třeba trhlina se tam napíšu já. Dám si tam barvičku třeba modrou, no a mám to tady už takový waypoint. Jo. Aha, ok, tak počkej, tak pojď, abych možná zkoušel na někom do té vody, počkej, já mám nápad, počkej, máš tu lopatku? Jo, mám. Si dajme pozor, abys nespadne za účel. Jo, jasně. Hele, nejdem nejdřív pro to uhlí, nebo tady skáčeme. Já skáčím, počkej. Já trošku tady to nad náma. Bacha, tam máš. Potom u té vody teče lávar, bacha, se netrefí spíš tam. No, počkej, já mám nápad, neskákej. Ne, počkej, já mám nápad taky, počkej. Já mám nápad, počkej, to ani nebudeš muset skákat, vydrž, já mě to... Počkej, to je! To je jenom jednoblokovej ten, víš? A to vadí? No jasně, to musíš mít aspoň dva bloky, aby tě zastavilo. Ta voda. Jo, to od ty. No, od jak živa. Fakt? Tak. Okay. Ježiš, tady ještě nemůžu napsat jenom tohle, já musím napsat, už já se na té portu, jo, můžu? Ok. Ok, jsem tu. Jo, tady no, tak, jsem měl za nápad. Hezký nápad, ale to taky, no tak to můžem, no, tak já tam jdu už. Dobrý, no tak to je super nápad, ale ještě jsou ty moje věci tam někde? Já nevím, kam se skočil, já jsem to neviděl. Já jsem šel k tomu jezírku a pak jsem najednou viděl, jak si umřel. Tenhle lávě skoro, jo, už to vidím. To je na jednom místě a to je dobrý, co mi líbí. Hele, musíme těžit. Budeme potřebovat hlavně... Mám měď. Já železo. Železo, měď a asi cín, protože z cínu se dělají baterky, že jo, takže... To vypadá jak? To bílý. Bílý, tohle. Bílý. Jo, tam je to. Já jsem si myslel, že tam je potom v kejvce další. Pak tady ještě, můžu, ten nevím, tady už, nevím, tady je, protože ten je, jo, je tady i Silver. Tak Silver je brutálně podobný cínu, takže je to až skoro k nerozeznání, úplně tak šíleně podobný, že to si ani nedokážeš představit. Tohle bude určitě Silver, ne? Ne, to bude tin. Jo, je to tin. Nebrďo. Jako už to, když ne, vlastně, my máme tenhle texture pack, tam trošku maličko rozdílný je. Tam to aspoň maličko roz... Protože tam jsem viděl... Hej, zdá se mi to, nebo tam vidím toho... Jirovatýho potka. Bacha, zombík za tebou jde, zombík. To vidím, ale on nic neudělá podle mě, když udělám tohle.
Jedovatý pavouk, to by znamenalo doli, že by tady mohli být. Právě no, ale já nevím, jestli jsem nebyl slepý, protože to bylo v takové úplně tmě, víš co. Tak se potom můžeme jít podívat, nejdybych ale vytěžil tady to, co je tady. Všechno no, a ten cín. Co jsem tady teďka vytěžil, to je... Tin. Jo, no, cín. Jo. To je cín. Kupr je měď. Iron je iron. Iron je železo. A... Silver je stříbro. Silver je stříbro. Gold je zlato. Tady ještě máme. Redstone, redstone. No, redstone je rudit. To ten český název se mi nelíbí, to jako nechápu, že to vzali. Rudit. Ne. Redstone přeložit jako rudit? Já stejně úplně nesnáším český překlad, já to já úplně... Já všeobecně nesnáším Česko. Jakože ne Česko jako přímo stát, ale češtinu úplně nesnáším. Tohle, ani moc lidi nemám rád Oštěp. To je fuk, já vím, a to máš jedno, mě si ho nechej. Já potom vyrobím takový ten palcár, co tomu musím říkat. Takový ten oštěp jakoby, ale jak je to zaoblený, já ne to mám popsat. To bych to taky mohl vyrobit, to je celkem dobrá zbraň. Ale asi úplně nejlepší zbraně to, co máš ty, je takový to, víš, co myslím. Jo, tak, sakirka. A nebo bychom mohli vyrobit to? Mušketu asi ne, že jo, to se kraftí, ale jo? A i mušketu, ale ne, to bude jsme Hej, tady double cave, double trhlina, jo. Já vím, jo, právě, a tam jsem viděl toho cave spidera, ne napravo. Tam je vzadu ještě třetí asi, nalevo. Tady napravo jsem viděl toho cave spidera právě, se mi zdálo. A myslím toho, že... Jo, slyším tady pavouky. No, ale jestli to je cave spider, to nevíme. Je přijde, to je ten normální, že ty cave spidery mají o něco vyšší, jakoby ten pískot. Goro se vyzná. Nevyzná, tak jsou zkušenosti. To vůbec neznám, ty jo. Teda nevím. Ne, je to normální, vidím ho tady pod sebou, tady pod náma je na dně. Jo? Tak je tohle no, to jsem asi viděl. Hej, taky máš ten texture pack, ne? Co? Taky máš ten texture pack, ne? Hele, pojď sem, to je úplně skvělá ruda, to úplně brutálně zamiluješ, pojď za mnou. Počkej. Tady, tady udělal trošku cestu, pojď. Vlastně, ano. Ah, můj bože. Co to je? Rubíny. Oh, mělo to být, že místo emeraldu? Co? Ty to chtěli přidat do Minecraftu normálně. Místo emeraldu myslím, mimochodem jako v tomhle módu byly emeraldy ještě dřív než vůbec normálně Minecraftu. Tady dávají emeraldy sa... vidíš, to je silver. Dia. To nejsou dia. Tam ne, to je nikolit. Jo, tam jsou zase rubíny. Zádu. Jo, tak je to tady tam. A ty krása. Hej kámo, ale počkej, to musíme vytěžit, tohle to je s železným krumpáčem. Máš železný krumpáč, ne? Jo, počkej, já ti ho hodím. Jo, hoď. A já ti řeknu, co jsou rubíny dobrý. Můžeš si to dělat věci, jo? No. A ty věci jsou stejně dobrý jako diamantový, s tím, že s tím rozdílem, že nemůžou těžit teda obsidian a menší dobu vydržej, ale těží stejně rychle a tak. Já najdu zabít toho pavouka. Že a hlavně to super, že nemusíš dělat železný věci, víš co? Jasně. Protože to železo tady budeme potřebovat, takže já udělám rubínový krumpáče obou, jo? Jo, klidně. A nebo, když máme ten železný, tak já udělám tobě rubínový třeba. Aha, pojď sem pavoučku, já tě zabiju. A teď tě tak nehorázně smastím, že se nespamatuješ. A vlastně můžeme udělat obou rubínovi, nebo... Jo, já ti udělám, já... Víš co? Uran. Uděláme takhle dva rubínovi. Já ti dám dva rubínovi a já budu mít rubínové a ironové, OK? OK, a tím rubínovi vykopu uran. Když tady ho teďka dole mám. Tak jasně, to je stejně skoro efektivní. Tam máš, jsem ti ho hodil dolů. Máš no, to teda... Ten jeden jsem ti moc úplně házet nechtěl, no dobře, no, tak si ho nechej zatím. Zatím si ho nechej. Okay. Jako nějak ho nepotřebuji, to vytěžíš, to je, že jo. To je efektivně jako diamant, jenom to vytěží ten obsidian, víš co, takže. Takže, to. A obsidian se dá na konce i vycraftit, sice to celkem složitě. Obsidian. Ale dá. Jo. Tak je to jako hodí to, když si potřebuješ jenom enchanting table, víš? Jasně. Ono se to kraftí z železa, jakoby uděláš si takový nádobky a musíš si na... potřebuješ na jeden obsidian, potřebuješ něco okolo 20 železa. Wow. A potřebuješ mít jakoby dvakrát si nabrat vodu a dvakrát si nabrat lávu, což je takový jakoby prostě hrozně iritující, jo, takže... Já to úplně teďka parkour v trhlině, ty krása. Tyjo, to je velký, tyjo, ta trhlina je dlouhá. Hej kámo, tyjo. No, konec, ale tyjo, pěkně dlouhá tady dozadu ještě. Jaké jsme úrovni? 20, tyjo, chtěl by to nějaký diamanty. Já jsem teďka 29. Se nevím úplně na co, ale... Hele, verem ty rubíny hlavně musíme, kámo. Aby jsme si to mohli udělat ty... Já jsem šel na druhou stranu právě. Já chci, aby jsme si udělali ty rubínové věci, víš co? Já jsem tady šel na druhou stranu v té trhy, takže... No, já se hodím tvůj nick. Hele, zlato. Zlato se bude hodit...
No ani moc ne. O, potom časem určitě na trubky. Si budem chtít dělat třeba automatický takovýhle. A redstone, to potřebuju. To na tady vždycky v technických modech úplně brutálně zapomínám. Já vždycky už jsem prostě natěžím miliardy věcí. Už jsem šťastný, že budu dělat miliardy nástrojů a takové věci. No. A pak prostě potřebuju miliardy redstone a nemám ani jeden. tak úplně vždycky. Takže, hele, creeper. Creeper? Já myslím, že jsem tam někde vzadu viděl creepera. No to asi jsem mrtvej. Mrtvej? A nebo buch a nedá mi vůbec damage, nebo dal mi půl srdíčka. Slyšel jsem, že jsem. Hele, našel jsem emeraldy, ale jako emeraldy ne ty... Diamanty! Máš? Jo. Paráda. Takže počkej, podívám se, kolik jich je. No. Počkej. Tak vlastně ty železný krumpáč máš, tak to je dobrý. Jo, mám železný krumpáč. Hele. Je jich jeden. To je pěkný. Asi, počkej. To je fakt jenom jeden, jo? To tady je uhlí. No, aspoň bude torč. Je fakt jenom jeden diamant. Já mám fakt jenom jeden diamant, kámo. Tak. A nějak se mi to laglo. Nemůžu sbírat i to mi ze mě. Jo, tak to je asi... Maňko buk serveru. A měl už prasknutý můj kamenej krumpáč, čili se vezmu ten tvůj rubínovej, počkej. To nefunguje. Já to nemůžu sebrat. Tak to se ti asi buknul server, on to za chvilku odezní. Jo, aha, už se mi ten, dokonce se mi vrátila i, no dobrý, už se mi to úplně odbuglo. Takže chci radši diamant než tři hlíny, dobrý. Já už mám plný inventář, tady se tak na chvilku zakepíme v té trhlině, jo? Jo, tak počkej, jak já tam hnedka půjdu k tobě, no to tady dovytěžím, tady to je fakt hodně. A taky tady je mod, který je taky skvělý úplně, normální Minecraft by se ti určitě hodil. Jmenuje se ten mod Iron Chest. No. A je to na to, že, počkej tady ten mod, počkej, jo, je tady ten mod. Že si můžeš vylepšovat česky, třeba z klasické si uděláš ironovou, z ironové zlatou, z goldové zlaté, ze zlaté si uděláš diamantovou a z diamantové takovou skleněnou. A je to dobrý v tom, že jedna třeba ta diamantová truhla je třeba velká jako, já nevím, dvě, no možná čtyři dvojtruhly. Wow. Je to fakt megastický, takže to je prostě super. A takže... tady je, teďka tady v tom. Jo, tady. Jasně. Creeper! On hoří v hlavě, dobrý. On buchne, pomoc, já jsem tady zasaděnej, pomoc, hoří, železný, dobrý, hledal jsem ho. Kodě? Jo. Ale nějak. Já mi se tady malinko seká, čili já nemůžu tady skákat, já jsem skoro zase mrtvej. Stříbro. A teda, a koukám, tady budou aj ty stříbrný česky, teda česky, jo, z česky. Hele, další rubíny, se určitě budou hodit, zlato. Vím, že mě by zajímalo, proč mám 12 FPS. Hej, máš nějaký redstone? Redstone nemám. Mám skoro všechno, ale redstone fakt ne. Já mám jenom 10 redstoneů právě. No tohle železo, bude se hodit. No se bude určitě hodit. Dokonce se dá vycraftit aj to umělý diamant, některý věci se z něho teda dělat nedají. A absolutně jsem skoro v životě jsem neviděl nikoho ho vyrobět, ale tak to je jedno. Protože se kraftí asi ze 300 ků uhlí, takže jako... jako jeden diamant ze 300 ků uhlí, jo, takže... A když si takovou uvědomuji, jako je tady jeden mod, co mě dokonce na taky tu vadí, jo? No, a to je, co jmenuje... Jakže se jmenuje? Halo, halo, máme spojení? Co to je? Sakra. Umřilávo? Kde jsem to zase... Co to zase mluvím, ty krása? Ale tam ještě měj, tak proto zajedu. To by mě čeky nepoděkoval, až bych ji tady nechal. To tady je. Pokud se nepletu, tak mě ti je docela měkká, čili to by moc potom nevydrželo, ty věci z ní. Že mě ti je docela měkká. Ale když se spojí s cínem, tak vznikne bronz. A bronz, to je panečku, mám troš. Dobrý, co to je? Já umřu. Ne, neumřu, počkat, tam je voda. Ale dobrý, tady čeky dál tu. Kurňa, ne, já umřu. Já fakt umřu, dělej. Fuh, ty já zrovna ještě teďka musím mít lagy, no. Je věcí. No tady je to zlato. Krása tady toho je.
Tak čekaj, kde jste než, tyjo? Je tady toho modrýho je, ale to nejsou diamanty. Pavouk, to se mi nelíbí, čili běž pryč, lámo, nechci tě. Já jsem počítal tady toho důvka. Tak umři, ne? Lámo, blbá. Tak tohle je asi boxeru, ty krása. Tyhle, to je dlouhý, stíče až tamhle vzadu, wow. Počka, tamhle je čeky vzadu. Skeleton. Co je tamhle to zelený? To bylo asi ty emeraldy. Tak jako já si myslím, že se tady dám screen, že to asi dám jako... Teda, že se mi to podaří udělat screen. S těmi halogy. Myslím, že ne. No nic, ale viděl bych to tak, že asi ten díl pomaličku potom ukončíme, jestli přijde. Tohle není dobrý, já tam radši jdu. To tam radši jdu, počkat. Tak, kde to umřel, počkat, to bylo někde. Haló, moc se ti omlouvám, pane. Kde? Ale nějaký random vyrušení, takže počkej, takže se, můžu se teleportnout? Počkej, já zničil tě skeleton, či já jdu k tvým věcem. Budu se podle mě někde tady. Já jsem si jde zapl dead pointy. Potom si zapni, já ti pak naučím, jak se zapnou dead pointy. Že to ukáže přijím, jako by udělat to... Počkat. Tam já je skeleton, tak bacha, to je ten, co tě zastřelil, tak já jdu po něm mezi tím. Ale já mám 14 FPS, to se mi nelíbí. A Lux mě opadl. Jo? Hej, to, nebo tam nějaký spavder? Je to možný, ale... Mě tam ještě tak prostě běž, protože já nevím, jestli ti budu moc pomoct. Dobrý, tady nic nevidím, to možná to bude jenom náhoda, že tady ty... Ne, to je furt jedná ta samá tr. Hele, safíry! Jo. Tak ale počkej, tak já si myslím, že tady ten díl asi pomalečku končí, když tomu dáme to předchozí. Můžeme. Já teda tady k jenom trošku udělám tohle. Čo, já se ještě vrátím do té trhliny vzadu, co byla. Tam se ještě chci dát... Tam se ještě chci udělat... Jo, tam si dáme ještě tak screen a jako, já to mám jako náhleďák, jo. Jo, klidně. Okej, okay. Tak si tam můžu udělat. Tak mi ten náhleďák pošli. Jasně. Protože já teda se jdu na moje náhleďáky jsou level 0. A já se tebe portnu, dobře? Můžu se portnout, není tam nic takového, co by mě mohlo zabít. Teď ne. Třeba láva nebo tak, víš. Ne, dobře. Dobrý, krása. Super. Počkej, okay, já jsem nějaký věci ještě. Tohle, co jsem natěžil, tohle, měď. Jo a mimochodem vpravo, když půjdeš do té čestky, tak vpravo nahoře máš taky čudlíky, jo? No. Ten úplně vpravo neřeš, ale když tam takhle naházíš třeba nějaký věci, jo? A dáš třeba ten úplně vlevo, nebo ne, teda ten druhý třeba, nebo no. Nebo ten úplně poslední, nebo ne poslední úplně, ale jakoby vlevo, vedle toho, tak si to takhle hezky urovná automaticky. Jo. To je dobrý. Můžeš jak chceš, jakoby, jo? Ono když dáš třeba tady toho, tak si to urovnává takhle jakoby, že za sebou jsou ty podobné věci, takhle to je zase, že prostě... No, třeba takhle, ale to je jedno. Mám si, že musím naházet miliardy věcí, takže to ještě potom, až potom to urovnám. Nějaký dřevo. Mám rubínu jak opice. Počkej. Asi skeletíci nám dělají pro... No, mám udělat nějakou helmu, nebo... No, ne, musím ani. A počkej, možná bych tady dal přepalovat třeba ten půstak železa. Tak... Jo. Máš pec? Nemám. Už jen měl jsem ji, že? No. Nemám. Hej, a víš co, počkej, uděláme, no tak jo, to je jedno. Hele, víš co, uděláme to, my to uděláme ne, rychlovku v offscreenu a... Jo, tak počkej, to. Dáme ještě ten screen, tak pojď sem, takhle. Dáme ten screen, takže takhle, počkej, já si vezmu, taky rubín, nebo si vezmu, jo? Okej, okay. Takhle můžem? Jo, můžem. Tak vezmu screen. Tam. No, takže, uvidíme se u dalšího dílu, doufám, že se vám tenhle díl líbil, pokud jo, tak dejte palec nahoru, určitě nás to podpoří, že jo? A pokud nemáte, tak dejte odběr. My se s váma loučíme u dalšího dílu. Jo, zatím čus.